Takže ahoj, já jsem Lukáš Kejha a tohle je druhý kvalifikační workout pro Fit Monster do Brna a pro kategorii Open a soutěžím za CrossFit Hometown. Váhy, osa 20 kg, kotouč 15, na druhé straně 15, kettlebell 24. A co je? To nemám krásku. Já jsem se naučil, Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. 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 Pojď, máš krásný čas. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. 4 kola hotový. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jedna, dva, tři, posun se trošku dopředu. 4, 5,
6, 7. Jako v hrazdě schováváš ruce za činku. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Posuň si tu činku kousek to. Pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Máš 6 kol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Super, pojď. 2, 3, 6, 7. Pojď! Hlavně střed je důležitý, jo? Pevně střed, ať toho držíš. 1. Dělej, pojď hned. 2. Pojď hned. 3. No je volno, dělej. 20 sekund ještě, pojď.